Zadrhávala jsem se, červenala se a cestou na své místo zakopávala o vlastní nohy. Po dvou hodinách jsem v každé třídě začínala rozeznávat některé tváře. Vždycky se našel někdo odvážnější než ostatní, kdo se mi představil a vyptával se na mě, jak se mi ve Frogs líbí. Snažila jsem se o diplomatické odpovědi, ale většinou jsem prostě lhala, až se mi od pusy prášilo. Alespoň jsem vůbec nepotřebovala mapu. Jedna holka seděla vedle mě, jak při trigonometrii, tak při španělštině, a dovedla mě do jídelny na oběd. Byla drobná, o několik centimetrů menší než já, se svými 162, ale její divoce kudrnaté tmavé vlasy náš výškový rozdíl dost stíraly. Nezapamatovala jsem si její jméno, tak jsem se usmívala a přikyvovala a ona brebentila o učitelích a učení. Ani jsem se nesnažila držet s ní krok. Seděli jsme na konci plného stolu s několika jejími kamarádkami, které mi představila. Zapomněla jsem jejich jména, jakmile je vyslovila. Zdálo se, že na ně udělala dojem svou odvahou mluvit se mnou. Ten kluk z angličtiny, Erik, na mě přes místnost zamával. A právě tehdy, když jsem seděla v jídelně a snažila se bavit se sedmi zvědavými cizími lidmi, tehdy jsem je uviděla poprvé. Seděli v nejvzdálenějším koutě jídelny, daleko ode mne. Bylo jich pět. Nemluvili a nejedli, ačkoliv každý z nich měl před sebou podnos s nedotčeným jídlem. Na rozdíl většiny ostatních studentů na mě necivili, takže jsem si je bezpečně mohla prohlédnout bez obav, že se střetnu s mimořádně zaujatým pohledem. Ale to nebyl důvod, proč upoutali moji pozornost. Nevypadli totiž jako ostatní. Ze tří kluků byl jeden veliký, vypracovaný jako hotový spěrač s tmavými, kudrnatými vlasy. Další byl vyšší, štíhlejší, ale taky svalnatý, s vlasy medově blondětými. A poslední byl vysoký a hubený, ne tak rozložitý, a vlasy měl rozsuchané, zbarvené do bronzova. Byl chlapeštější než ti druzí dva, kteří vypadali klidně na vysokoškoláky, nebo spíš na zdejší učitele než na studenty. Proti ním seděly dívky. Ta vysoká se svou krásou podobala soše. Měla nádhernou postavu, patřila k tomu typu, jaký člověk vídá na obalce časopisu Sport Illustrated ve vídání s plavkami, s kterým nemůže se trvat v jedné místnosti, aniž by tím neutrpěla vaše sebeúcta. Její vlasy byly zlaté. Jemně se jí vlnily do půly zad. Menší dívka se podobala elfovi, šíleně hubená s jemnými rysy. Vlasy měla sitě černé, ostříhané nakrátko a rozježené všemi směry. A přesto si navzájem byli všichni podobní. Každý z nich byl křídově bledý, nejbledší ze všech studentů žijících v tomto městě, kde slunce skoro nesvítí. Bledší než já, Albína. Všichni měli velmi tmavé oči navzdory škále v odstínech barvy z vlasů. Také měli pod očima temné stíny, nafialovilé, podobající se modřinám. Jako kdyby měli za sebou bezesnou noc, nebo už se téměř uzdravili ze zlomeniny nosu. Ačkoliv jejich nosy a vůbec všechny jejich rysy byly přímé, dokonalé, ostře řezané. Ale ani tohle nebyl důvod, proč jsem se od nich nedokázala odtrhnout pohledem. Zírala jsem na ně, protože jejich tváře, tak rozdílné a tak podobné, byly všechny úchvatně, nelidsky krásné. Takové tváře nikde neuvidíte, jedně snad na vyrutošovaných stránkách módního časopisu. Takové tváře maloval staří mistři andělům. Bylo těžké rozhodnout, kdo je nejkrásnější, snad ta dokonalá blondýnka nebo ten kluk s bronzovými vlasy. Všichni se dívali stranou, nedívali se na sebe, nedívali se na ostatní studenty, nedívali se na nic konkrétně, alespoň tak mi to připadalo. Jak jsem tak na ně koukala, ta drobná dívka vstala, vzala svůj podnos, na něm neotevřená sodovka, nenakousnuté jablko, a odešla rychlým, půvabným, plavným krokem, který patřil na přehlídkové molo. Dívala jsem se okouzlená jím pružným krokem tanečnice, dokud nevysypala svůj podnos a nevyklouzla zadními dveřmi rychleji, než bych považovala za možné. Střelila jsem pohledem zpátky k ostatním, kteří seděli stejně jako předtím. Kdo jsou tamti?
Zeptal jsem se té holky ze španělštiny, jejíž jméno jsem zapomněla. Jak zhlédla, aby se podívala, koho myslím. Ačkoliv už to pravděpodobně poznala z mého tónu, najednou se na ní podíval ten hubenější, ten klukovský. Ten asi nejmladší. Podíval se na mou sousedku, jenom na zlomek vteřiny, a pak jeho tmavé oči střelily ke mně. Hned se rychle pohledem uhnul, rychleji, než jsem mohla já, ačkoliv jsem okamžitě sklopila oči, rozpaky celá červená. V tom krátkém pohledu se na jeho obličeji neukázala ani stopa zájmu. Bylo to, jako kdyby ho zavolal jménem a on mimo děk zhlédl, předem rozhodnutý, že neodpoví. Moje sousedka se rozpačitě zahyněla a podívala se na stůl jako já. To je Edward a Emmett Cullenovi. A Rosalie a Jasper Halleovi. Ta, co odešla, byla Alice Cullenová. Všichni žijí spolu u doktora Cullena a jeho ženy. Řekla to šeptem. Podívala jsem se po očku na toho krásného kluka, který se teď dívá na svůj podnos a dlouhými bledými prsty drobil delamánek. Jeho ústa se velmi rychle pohybovala. Jeho dokonalé rty se sotva otvíraly. Ostatní tři se stále dívali jinam a přesto jsem cítila, jak tím tiše mluví. Zvláštní neobvyklá jména, pomyslela jsem si, taková mívají babičky a dědečkové, ale tady jsou možná zrovna v módě. Maloměstská jména? Konečně jsem si vzpomněla, že moje sousedka se jmenuje Jessica, což je jméno naprosto běžné. U nás doma se mnou chodili na dějepis hned dvě Jessiky. Oni... Všem jim to moc sluší. To byla z mé strany zjevně slabá slova. Ano, souhlasila Jessica s dalším zahyňáním. Ovšem, taky spolu všichni chodí. Tedy Emmett s Rosalie a Jasper s Alicí. A žijí spolu. V jejím hlase se ozývá všechno to pohoršení a odsouzení maloměsta, pomyslela jsem si kriticky. Ale jestli jsem měla být upřímná, musela jsem se přiznat, že dokonce i ve Phoenixu by tohle vedlo k pomluvám. Kteří jsou Cullenovi? Zeptala jsem se. Nevypadají jako příbuzní. No, oni nejsou. Doktor Cullen je vážně mladý. Je mu maximálně něco kolem 30. Všichni jsou adaptovaní. Halleovi jsou bratr a sestra, dvojčata, ti blondětí. A jsou to sirotci. Na adoptované vypadají trochu staře. Teď ano. Jasperovi a Rosalie je oběma 18, ale jsou s paní Cullenovou od svých 8 let. Ona je jejich teta, nebo tak něco. To je od Cullenových vážně hezké, že se tak o všechny postarali, i když jsou sami tak mladí. Asi ano, souhlasila Jessica zdrženlivě, což ve mně vzbudilo dojem, že z nějakého důvodu nemá doktora a jeho ženu ráda. Vzhledem k pohledům, které házela po jejich adoptovaných dětech, bych předpokládala, že tím důvodem byla žárlivost. Myslím, že paní Cullenová totiž nemůže mít děti, dodala, jako kdyby to umenšovalo jejich dobrotu. Během celého rozhovoru se očima znovu a znovu těkala ke stolu, kde ta zvláštní rodina seděla. Pořád se dívali po stěnách a nejedli. Žijí ve Forks odjakživa? Zeptala jsem se. To bych se jich určitě všimla při některé ze svých letních pobytů. Ne, odpověděla a její tón dával najevo, že to by mělo být jasné i takovému nově příchozímu, jako jsem já. Přestěhovali se sem před 2 lety, odněkud z Aljašky. Pocítila jsem vlnu lítosti a současně úlevy. Lítosti proto, že jakkoliv byli krásní, byli to outsidři, kteří ostatní zcela jasně nepřijali mezi sebe. Úlevy proto, že jsem tu nebyla jediná nováček a rozhodně jsem v žádném případě nebyla ten nejzajímavější. Jak jsem si je prohlížila, ten nejmladší, jeden z Cullenových, vzhlédl a střetl se s mým pohledem. Tentokrát se zjevně zaujatým výrazem. Rychle jsem se podívala stranou, ale zdálo se mi, že v tom jeho pohledu bylo jisté nenaplněné očekávání. Který je ten kluk s rezavě hnědými vlasy? Zeptala jsem se. Koukla jsem na něj po očku a on na mě stále upřeně hleděl, ale necivil jako ostatní studenti dneska. Měl lehce frustrovaný výraz. Znovu jsem sklopila oči. To je Edward. Je nádherný, samozřejmě. Ale neplýtvej časem. On na rande nechodí.
Žádná zolek pro ně asi není dost hezká. Odfrkla jasný případ kyselých hroznů. Přemítala jsem, kdy ji asi odmítl. Kousala jsem se do rtu, abych skryla úsměv. Pak jsem se na něj podívala znovu. Obličej měl otočený, ale měla jsem dojem, že se mu zvedá koutek, jako kdyby se taky usmíval. Po dalších několika minutách ty čtyři odešli od stolu společně. Všichni byli mimořádně atraktivní. I ten velký svalnatý. Byl na ně znepokojující pohled. Ten, co si jmenoval Edward, se na mě už nepodíval.